Ahoj, vítam vás u nového videa. Dneska opět na Řemenákovišti. Ještě nás čeká i smrčina. Takže zatím se nám daří nějak takhle. Jde to přesně podle plánu, stejně jako minule. I když tady chodí několik lidí, tak krásně si nazbíráte. Dneska jsem tady s přáteli a taky mají krásné kousky, ale hlavně vám chci ukázat tady tohle. Dívejte. Ten je boží. Úplně nádherný. Z tamtý strany nešel vidět. Jsem to obešel s tady má hnedka ta sitě oranžová na mě svítila. Pojďme si ho vytáhnout. Tohle je úplná bomba. Ještě zaděláme dírku. Jo, tady byl. Kteří houbaři to nedělají, ale celkem důležitý, aby nevyschlo pod houbí. Tak jsme šli na krváče a tam, kde před týdnem nic nebylo, jsou teďka desítky. Tohle je fakt šílený, to jsem tady ještě nezažil. A při trhání kozáků krvavých jsem dokonce narazil i na osikáče. Na tomhle místě jsem ještě osikovýho nikdy nenašel. Takže zajímavý, že tady roste. Já mám normálně takový tušení, že jsme překročili hranice s Ruskem, protože co krok to křemenáč. Jsou fakt úplně, ale úplně všude. Dokonce už úplně několik aj osikových, který jsem tady ještě nikde nenašel. Dívám se tady za to dřevo. Určitě tady ještě nějací budou. Takže další přehlídka. Takže takhle z tohohle místa vy je můžete spočítat. Tak sotva, co jsem vlezl do smrkovýho, tak nejdřív bylo pár hořčáků a
kousek od nich, tady už mám smrkáče. Koukejte. Tohle jsem si všiml teďka, ten je teda boží. Tady jsou ještě další. Dva. Ty jo. Perfektní. Ještě tady mám mladšího. Poklopují ho těkový, takový ti brouci. Moc nemám rád. Oh. Tak jdeme na tohle. Tak tady přede mnou jsou povyvracení hořčáci a za větvama je tohle. Ostatní tamhle vzadu provákujou. Já jsem si konečně našel svůj provaletošní klouzek sečný, když na tom úplně nevypadá dobře, takže ho tady asi nechám. Ale jenom taková informace. Tak teďka tady mám aj mladý, pěkný, takže ty si vezmu. No a tamhle už se ozývají volání o praváku, takže tam taky hnedka běžím. Mám tu i pěkný suchohřiby. Jsou krasavci. Cestí tu jsou další klousci sliční. Tak je pobereme. Oh, tomu jsem urval hlavičku. Oh, nevadí. Jo, to jsou fajnový kousky. Ale blbě si vytávím, jak jsou tak lustí. Tak, paráda. Tak tady to včera proletěl děda. Všude tady jsou skrojky. No se teda krásný koš. Ale jednoho tady zapomněl. Já jsem doufal v to, že tady fakt aspoň jeden bude. A je tady krasavec. To ještě tady má další dva bráchy dokonce. Ale je měkej, to je blbý. Úplně měkkou nohu, to asi nebude dobrý, no. Tak, vytratil jsem se ze skrojkový trasy a mám tady krásný nález. Tady ještě maličkej. Pojďme je vytáhnout. Kořen. Dvojčka. No? Asi to. No, ale hraben.
tak to máme zase obrovský kousky. První je starý, tak ho tady už nechám a budeme se na ně podívat. Začíná být docela šero, takže to asi brzo zabalíme. Jinak tady u těchto krásných muchomůrek červených a kousek od těchto skrojků sedí tady tento nádherný praváček. Koukám, že tady má ještě malinký, tak já si budu muset bohužel zabít. Ježišimaria, kolik jich tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ježišimaria, 10. Tak to je blbý, že jsem to vytáhl, to kdybych věděl, že jich je tam tolik. Tak to je extrémní. Tady v zemi jsou ještě další malinký. Jejdat, kdybych věděl, že tady čeká tohle, to bych ho tam nechal. A po překonání močálu tady na nás čeká odměna. Tak nic.